Pestrý program nabídl v neděli 15. května malým i velkým návštěvníkům Den rodiny, který se letos uskutečnil v Žižkových sadech a patřil rodinám. Oblíbená akce nabídla nespočet zajímavých možností, jak strávit nedělní odpoledne. Děti si mohly vyzkoušet nejrůznější pohybové aktivity, a to nejen míčové hry, ale i méně tradiční sporty, jako je například curling. Letní verze zimního sportu lákala především děti, které vydržely metat hrací kameny po speciálním koberci opakovaně, několik her za sebou, a u této zábavy se tvořila i fronta. O kousek dál se zase dalo vyzkoušet házecí letadlo, které si mnozí rodiče pamatovali z dětských let, a do házení se tak často zapojila celá rodina. Máme tady vlastně letadla na házení, takže každý, kdo sem přijde, tak si může letadlo zapůjčit, může si s ním vyzkoušet házet, dá se lítat buď ve dvou, nebo si může člověk zaházet i sám jako bumerang, a následně potom, pokud se to člověku líbí, tak může tento produkt zakoupit. Děti se mohly přiblížit i k práci hasičů, kteří jim ochotně předváděli hasičský vůz i vybavení. Nasadit si hasičskou helmu byl pro ty nejmenší velký zážitek. U stánku s první pomocí si zase mohli děti na figurínách vyzkoušet první pomoc. Opravdu ta síla musí být konstantní a vlastně jedu nějaký ty rychlosti, ať už si zpíváte skákal, pes, přesoves nebo roničky. Najít někoho, koho toho vás naučím, protože vystřídá. Tak. A hlavně volat třeba, halo pane, vy v tom zeleném tričku, prosím vás, pojďte mě pomoct, půjdete se tady kleknout proti mně, jo, a napři se vyměníme, takže pak raz, dva, tři, výměna. V rámci Dne rodiny se děti zapojili i do nejrůznějších výtvarných dílen. Malovalo se, stříhalo a zkoušeli si i další výtvarné techniky. Některé prezentace byly spojeny zábavnou formou i s podáním pomocné ruky, například u stánku Hurá na logopedii. Snažíme se tady ukázat, že logopedie je ve všem, a vlastně cokoliv s dětmi děláte, hrajete si, tak vlastně trénujete i tu řeč. A máme tady třeba aktivitu výrobu nafukovacího bubáčka, protože dechem děti stimulují vlastně všechny orofaciální svaly, tváře, rty, jazyk, měkké patro pracuje. Takže je to taková komplexní aktivita. Bohatý program přinesl i řadu kulturních zážitků. Pod širým nebem se hrálo i divadlo. Zavolám holky. Holky, pojďte sem, budeme snídat. A holky jdou. Holky jdou, ale jsou vám smutné. Smutné, nešťastné. Maruška tu není 7 minut a už po ní se jim stýská. Teda já ti něco řeknu, Míno. Jestli ta Maruška má s sebou červenou čepičku a jde tím lesem, tak to je neštěstí. Jaký neštěstí? Červená čepička je docela slušná. Pohádku sledovala snad největší skupina dětí s rodiči. V samotném středu Žižkových sadů se na pódiu představila formace z Hradecké základní umělecké školy Střezina. Hned vedle hlavní stage si mohli návštěvníci vyzkoušet airsoftové aktivity nebo se projet v jedné části sadu na šlapacích kárách. Aktivní odpoledne Den rodiny zpříjemnili i gastronomické lahůdky, které si návštěvníci mohli u stánku zakoupit.